Jdeme se podívat na tohle video. Co je v mém iPhoneu? Je to typka, co má rovnátka. Jsem těhotná, ty debile. Proč si všímám rovnátek zrovna? A jdeme zjistit, co je v jejím iPhoneu. Takže Týna se jmenuješ. Čo z děndo, hej, jako to potaz. Ne. Ježiš, ona ta píchta je u tebe, no ty kok. Jdeme se podívat na její Insta. Co to kur... Dokud v těchto videí není napsaný iPhone, tak je to sračka, takže Android. Já si tam u mého dalšího videa a tohle video bude what's in my iPhone, nebo what's on my iPhone, tak každý to musí... What's my nevagy? Nějaký nějak, já jsem angličtinářka, na YouTube je to nějaký nějak, já už se tom nevyznám. Každopádně... Já nejsem angličtinářka. Já taky nejsem ruštinářka. Bez vás bych to nezvládala, nedávala. No ne, no, když my jsme jí fanoušci. V tomhle videu nebudu držet iPhone v ruce, ukážu vám ho jen tady takhle v krabičce, jak ho mám, prostě normální 5S iPhone. Tak je to opening, nebo co je v mém iPhoneu? 16 GB. Můj starý iPhone 5S je 16 GB paměť a je to fakt napít, proto jsem si koupil iPhone XS, že jo. Tohle video bude kratší, tak vám ukážu nějaké obaly a pokud bude nějaké delší... 5 minut. ...nou obrazovku, tak tam můžete vidět můj tapetu a to mramor černý, já nevím, jak se tomu úplně odborně říká. Mramor černý. A potom, když tady můžete vidět, tak mám... Tamhle můžu vidět, jo? Vidíte to taky? Já ne. ...mě tapetu listy rostlin, nevím, co je to přesně za typ, ale fakt se mi to moc líbí, mám to... Každá holka má pampelišky na tapeti. Já tam mám prdel a stačí mi to. Ne mojí. Holčičí. Pro lidi, se kterými často chodím ven, není to prdel Vanessy. Já vám to musím ukázat, jo? Zdenku, že nechodíš s Vanessou. Nevyužívám tolik aplikací a zbytečně mi to vždycky si říkám zabývá místo mobilu. Samozřejmě, že bych měla 128 GB nebo kolik. Tak bych si tam určitě stáhla těch aplikací víc, ale já tolik... Počkej, tohle jsou... Ne, dobrý, já se... Dobrý, máš tady další dvě budky, ale kámo, kdyby tohle byly všechny dvě aplikace, tak bys byla magor. Nejvíc používané aplikace je... Jako mě taky stačilo 16 GB, ale já jsem to vyměnil hlavně kvůli tomu, že ten telefon už pomalu, ale jestli odcházel. Druhá věc, že tam nešel stáhnout ani Netflix, musel jsem prostě mít nový iOS, což na starý telefon je prostě ty iOS už nejsou podporovaný. A další věc, že no prostě je to malý vole jak pič, takže jsem si koupil prostě... Safari, kontakty, takové ty základní zprávy. Obdélník, rectangle, Jestli tohle nevíš, tak seš fakt... Ty využívám. Pořád. No nekece, je to telefon, je to mobilní telefon, k čemu byly telefony vyrobeny? Na telefonování, na... A není divu, vy jste se mě ptali, na co natáčím a na čem stříhám. No tak stříhám, to se ještě rozvíte v průběhu videa, a natáčím na můj mobil, takže tak. Dozvím se, na čem stříháš, vidím tady MacBook, bylo tam napsaný MacBook Air, takže stříháš na MacBook Air, jak tak vidím. A natáčím na můj mobil, takže tak, takže fotím. Ne, natáčíš vole na svý vagi. Užívám z toho na maximum, co se dá. No a potom tvoje App Store, kde stahuji různé aplikace. Máte to taky, že když prostě si nainstalujete nějakou novou apku nebo nějakou novou hru, tak u ní nevydržíte třeba měsíc? Mně to tak maximálně vydrží měsíc a potom už jsou odstraňuju, protože mě nebaví. Takže vy mi prosím napište, jakou oblíbenou hru máte a třeba se na ní mrknu a také stáhnu. Takhle. Dokážu u aplikace, nedokážu, třeba u novej hry nedokážu vydržet dlouho, reálně třeba první týden mě baví a potom už ji prostě vůbec nehraju, ale já nedělám to, že bych ji smazal, já si prostě v tom telefonu nechám na celý svůj život, takže jako... Co teda používám každý den, nebo se to dá říct, kapik používám, tak jsou hodiny, já teda vstávám 6.30, kolem 6.30, někdy 6... Tak jsi magor, já vycházím do školy v 7.20 a stávám v 7, reálně mám 20 minut na to, abych vstál, převlíkl se, najedl se, což já většinou nesnídám, já většinou buď snídám po cestě, nebo vůbec, anebo ve škole první přestávku. 40, jak se mi chce, jak jsem vyspaná a tak to asi dopadá. Ten budík mám už strašně přeplněný, musím si pár budíků vymazat. Kao, to je jak já. No, stopky tam používám.
vám a nekecej. Jako je Instagram, Messenger, YouTube, potom je tam Musical.ly, já na jsem rád, že tam nemáš Facebook, brácho. Možná někdy přestupím na Final Cut Pro, ale to už je placené, takže uvidíme. Final Cut Pro, myslíš tím Final Cut Pro? Tohle video je velmi dlouhé, proto tady neukázala ty kryty. Prostě. Tohle videa by to bylo vše, já doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, dejte like. A pokud jsi tady novej, nová, tak nezapomeň dát odběr a zmáčku. Dobře, tak tohle bylo velmi skvělé, ty vole.